Už má dost. Ale na Minecraftu na serveru Ibiza, ne vole. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nějaký takový je. Izohra do tu 2 vole. Já hrám akorát Minecraft. The Venga Baziscani. Oh, fucking coming. Andy Durko, jak přichází na svět dět? Vieš ako? Tvoja mama očuchá moju nohu. True story. Máš koupit. Takže přijdeš jakoby za tvojí mamu a olížíš jí nohu a je těhotná. No, Jo, asi tak to... ne, ona olíže jeho nohu. Jo, vlastně jo. Get no scope. Hezky jsi mi dal, no. Dobrý. Ide za mne. Chlapci, idem sa vytýkať. A co když si olížíš nohu jakoby svojí? Co se stalo? Bude těhotnej. Prostě? Bude těhotnej. Prišiel som o niečo. Jo. Si těhotnej prej. Já myslím, že úplně nic wow. Wow. Drž hubu, dobre, drž hubu, jak ti tak najprv, že bude tlkať, že je To bylo dobré. jaké rekty tu padajú, že kámo. Kdo to je tu nie... Som tu jediný, kto tu není od Zebyho, ale od Nexusu. Však si ty má Nexus. Som tu Ale že od jediný, ktorý je tu ode Zebyho mňa, nemá? videa, chápeš? Hinjavci. Ne, evidentně jsou kapotné. Krocám. Gemblíme stovky. Oči, ale ešte 5 minút, dobre? Dobre, A hej. budeš pinkať? To si hovorí tvoja cino, keď ideš moc rád večer, Líček! Ja nemám oca. Zároveň rek a zároveň smutný. Gedrek? Tak sme k tomu ty školou kartády. A nie, robím si srandu, to je smutné. Nie teraz tak. No, on nemá otce, že jeho mamka se olízala. To je dobrý čierny humor trošku, no. To bylo ano hodně Na zlý, něj, to ale bylo on hodně zlý. vám hackne kouknu a stane tam Jiří, když tam má toho, ten obrázek pěkný. Vieš čo, ty nemáš to, čo mám na obrázku mojej profilovky. Ja si zapnem stenový hack a ste v riti. Stěnový hack. Tak už vidím CS-kové v Češi. Dano. Matchmaking nenačil, zapnu si stěnový. Dano. Spíš Dano. její nohy. Semenový Dano. rek, vole. Bacha, on ti olízne a budeš pičit, budeš těhot. Nejhorší už Romanky nepsi říkat, když vás nějaký pedofil řekne, jestli chce vole lízatko, vole. Řekne Dobre, ti, že ho má olízanou. zapínam zajatie skoky hack. To je, že skáčem, že veľmi, že len držím medzerníka skáčem. To je zajatie skoky hack. Jo, myslíš zajací skok. Komban. OK, tak si zapnem automatické mierenie hack.
Jo, ten je nejlepší, nebo je automaticky. Taky by si potreboval, Víš, že? to olíznout nohu, hej. Kolik má si před menstruací, ty vole. Po. Během. Ja nepotrebujem menstruáciu ako ty. Jemu teče krev z nohy. Aj až moc vylízano. Aspoň som nepracoval vo One Man Manja. Hej, Migi, ty si o tom hodně. Ty víš, co to znamená? Se lížou nohy. Marty! A on právě, že nohou šlápl na sklenici a z té nohy mu tekla krev. Menstruace. Hej, hoši, vy umíte matiku, jak chci všichni tady, vole. No tak čo ty niečo nenapíšeš tým Druhá napíkaj? třída. Čekaj, jsem napsal, vole, tak buď Já to nechci psát, Já, protože jo, bych to tak. napsal blbě. Asi tak. No, vole. Jste, vole, Mati. Ne, Aha, asi ty, je tu vole, kámo. Supreme Globali dvaja. Jak určitě. Že? Moja mama aspoň má veľké gule. Na Jeho nose. mama má velké nohy. Tvoje mama má velké... Tvoje mama má velké gule, ale na noze, ne ty píčo. My dick is very big. Chida. My leg is very big. My dick so it's behind you. My dick so it's behind you. My dick so it's behind you. My dick leg so is it big. follows My leg you. is very, very big. My dick so is behind you. It's a karaka when I fly. My dick so it fucks the world. My leg is big, is very, very big. My dick, my leg Check is... it out! Berem to pozitívne, aspoň som není najhorší. Ty si jdem na krosa. Hej, kappa, hej, kappa, hej. Oh, the Krop Norseman mě with zabil. no space, hej, kappa, hej, kappa, Oni hej. jsou ti nohu. Dead of Twitched No, anarchy. hej, kappa, hej, kappa, hej. Best of Twitched anarchy. Forehead, twitched, sweet, straight, bullset, hej, kappa, hej, kappa, hej. Forset is love. Forset is life. Forsen is sexy. Ne, Forsen He- is... Forsen Forsen is is hot. look very He is nice. hot. He is hot. He's like looks very. Karol, zaslužíš. Namiesto vody používam semeno. Podle mě ponožku to je praktičtější. Nie, tvoju Ponožku, tak když tiltovku. lízá nohy a pokud je těhotný, tak ponožku musí To je nosit. pravda, to je pravda. Jeho ženský Firestarter vypadá, jak kdyby měl nějaká nová Vieš o tom, že je neslušné hrať o druhej noci a tu na vás môžem akože osadiť, keď som vás všetkých rozhodil. Tak ten bol dobrý kámo, Pořád lepší než jeho světskou kariéru. Kenny, ty vole. Jasné, Kenny je tvoja mamka, keď strieľala Firestrel a Boral Forest. Keď střílel ze svojí nohy. Mimo tekutiny. Fúha, noží mi z pazuchy. Kterou se zná... Ovonajte si pazuchu, čelím. Ovonajte si pazuchu, challenge. Blodněte si pazuchu challenge nebo co? Ovonaj si mamku, prank. Oblodněná noha prank? What the f... Ovonaj si Leopolda, prank. Uvoňaj si Martyho, ty... Dobre, ja som vás celý čas... Už Jo, sa pravda. stalo! Celý čas som vás to robí!
Vy dúfate, vy o tom ani neviete, ha, keď Šírili nám tady na to vajíčka.